Hezký den. Dnes budu odpovídat na otázku ženy, která se týká partnerského vztahu a intimity. Milá Deniso, ráda bych se vás na něco zeptala. Občas jsem navštívila nějaký váš živý či online seminář a moc se mi líbily. Ale tu největší změnu do našeho vztahu přináší online kurz Jak uspokojit ženu, který si můj muž nedávno koupil. Jsme spolu přes 40 let, ve vztahu prožili mnoho hezkého, včetně hezkého sexu, ale i bolestivé situace. V posledních letech to ale se sexem začalo váznout. Mnoho z toho, co v kurzu mužům říkáte, jsem cítila a také sdělovala. Ale manžel zase najel na své návyky, tak jsem se zavřela a rozvíjela se v jiných oblastech. Naštěstí se máme stále rádi. Navíc manžel viděl, jak se dál vyvíjím, a tak hledal cestu ke mně, až ho zaujal váš kurz Jak uspokojit ženu. A koupil si ho. Velmi mile mě překvapil. Se zájmem poslouchá a klepe si na hlavu, proč jsem tohle nevěděl dřív. I když jsem mu to říkala, že to potřebuju jinak. Potud skoro happy end. A moje otázka. Začal se tak moc snažit dělat to jinak, jako by měl strach, že to ve svém věku nestihne zažít jinak. A já se opět cítím pod tlakem. Pořád mě chce hladit a objímat, když jdeme spát, a stále se ptá, zda je to OK. A i když jsem mazlivý a dotekový typ, tak je toho na mě moc a nakonec jsem si stanovila hranici, že po úvodním mazlením chci, abychom se každý odsunuli na svou stranu postele, jinak se nevyspíme. Řekla jsem mu, že mi je jeho hlazení příjemné, ale že nedává prostor na chtění z mé strany a že po těch letech uzavření potřebuji čas. Ale on je tak nadšený z nových poznatků a má mě rád, že ho to skoro ovládá. Co byste mi doporučila, abychom nové způsoby dostali do větší vzájemné rovnováhy? Je pravda, že odpověď možná přijde v dalších dílech zakoupeného online kurzu, ale měla jsem potřebu tuto otázku vznést. Já za ní moc děkuji. A co já, když tu situaci navnímám, co mě k tomu napadá, může a nemusí to tak být. Ale jedna ze souvislostí, kterou bych si tam dokázala velmi dobře představit, je taková, že protože v tom dotazu je psáno, že ve vašem vztahu došlo i k mnoha bolavým situacím, což ano, to se ve vztazích děje, a že váš intimní život v průběhu posledních let vlastně už ani nefungoval. A že se žena uzavřela. No a potom, když přijde nějaký takový impuls k otevření se, což právě může být skrz to hlazení, skrz doteky, a i skrz další praktiky, které můžu v kurzu Jak uspokojit ženu předávám, tak vlastně pokud ten muž postupuje podle návodu a dělá to správně, tak on využívá věci, které tu ženu otevírají. Jenže my, když jsme byli zavřené z důvodu nějakého zranění, nějaké bolesti v tom vztahu, tak třeba nechceme se úplně otevřít. A to si myslím, že by mohl být jeden z důvodů, jako jo, může to být tak, že ten muž je takový až moc, sice v pozitivním slova smyslu, ale urputný, co se týká intimností, hlazení, mazlení, a je toho najednou moc, ale to, proč je toho moc, může souviset i s tím, že partnerka je zkrátka zavřená a ve chvíli, kdy on zapojí láskyplnou přítomnost, doteky, vědomou pozornost i takzvanou cirkulaci, kterou muže učím, tak ono to tu ženu otevírá. A to, co se otevírá spolu s tím otevřením se, ono to není jenom otevření se pro to krásné ve vztahu, ale aby se tam to krásné mohlo projevit, tak se nejprve vyplavuje i to, co tak krásné nebylo. To otevírání tím pádem aktivuje i tu bolest, která tam někde zůstala zapouzdřená. Protože takhle my fungujeme. Když procházíme nějakou bolavou situaci, tak my si můžeme zvolit, že se uzavřeme do sebe, že se rozhodneme necítit a nevnímat. A pak, když se znovu rozvíjí naše cítění, tak se ale aktivuje i ta bolest. I kdyby byla 5 let stará nebo starší, tak se to znovu objevuje. A já si myslím, že to, co muž teďka dělá v té ženě, může probouzet i to, co úplně nechce v sobě cítit. A namísto radosti, namísto potěšení vlastně přichází případně smutek,
nebo nějaký druh frustrace, něco, co tam zkrátka dříve zamrzlo. A moje doporučení by bylo se tomu začít otevírat. To znamená, když mě můj muž hladí a mě to začne vadit, tak co udělám? Začnu sledovat, frustruje mě to. OK. A vlastně dovolím si nad tím tolik nepřemýšlet, ale vnímat to v těle. Co to dělá v mém těle? Kde v mém těle se to projevuje? Co to ve mně aktivuje? Jak se cítím? A prohloubím svůj dech a zkoumám, vnímám s takovou zvídavostí, co se ve mně odehrává. Prodýchávám to. Nesnažím se zastavit, co on dělá, a nesnažím se zastavit to, co já cítím. A nesnažím se vytvořit odstup, který to celý uzavře a já mám klid. Ale vnímám, OK, co se mnou děje. Tím dechem podporuju své cítění, abych zůstala živá a nezamrzla znovu. A tím zkoumáním, co se děje v mém těle, nikoli v mém hlavě, co si o tom myslím, ale co se děje v mém těle, taky podporuju vnímání svého vlastního cítění a prožívání. A tipuju, že po určité době toho intenzivního kontaktu a vnímání svého těla by se mohly objevit i slzy, které patří vlastně do minulosti, ne do té současné chvíle, ale pořád tam někde jsou zamrzlé. A ten muž, pokud prochází kurz, jak uspokojí ženu, by už měl být i připravený i na takovou situaci, a tak by se neměl vylekat a dál by s ženou zůstával přítomný, otevřený. A to je v podstatě to, jakým způsobem se začnou rozpouštět i ty hradby ve vzájemném kontaktu, které tam pravděpodobně za poslední roky byly vystaveny. A když, řekněme, vypláčeme nějaké množství slz, tak zpravidla přichází uvolnění a najednou i to tělo se otevírá a začíná mnohem víc cítit, mnohem víc vnímat a objevuje se prožitek i toho krásného. Už to není o tom, to mě ruší, to nechci, dej pokoj, odtul se, budeme spát každý sám, ale najednou je tam prostor pro kontakt. A můj odhad je, že bude důležité rozpustit určité hradby, které se tam vystavěly za tu dobu určitého neporozumění a odstupu. A to rozpouštění se děje skrz to, že si dovolíme cítit, co cítíme, nezamrzáváme své cítění, nesnažíme se být kus masa, který to nějakým způsobem vydrží, ani se nesnažíme znovu vytvořit odstup, aby nás to neiritovalo, ale jdeme skrz. A spolu s tím pak přichází i určitá úleva a prostor pro něco nového. Opravdu si to můžete představit tak, že děláte úklid a děláme úklid starých zamrzlých emocí, které už v našem životě ale dál nechceme v sobě uzavřené nést. A tím se vytváří prostor pro víc lásky, víc radosti, víc potěšení. Pokud byste k tomu chtěli podporu ještě další, tak si myslím, že by bylo vhodné pro vás jet i na kurz pro páry, takzvaný retreat pro páry, kde společně můžete procházet řadu partnerských věcí, kde se zaměřujeme na komunikaci, na emoce, i na takzvané vědomé milování a další spoustu elementů, kde vlastně na tu partnerskou intimitu jdeme více stran. Není to jenom o intimitě, ale je to o každodenním životě. A bývá to také velmi léčivé a nesmírně inspirující pro vztahy. A potom ještě tip pro ženu. Pokud jsi ještě nebyla v kurzu Láska je tvůj zdroj a Láska je tvůj zdroj ve vztahu a Láska tělo intimita, tak tahle triáda by určitě byla velkou podporou pro tebe, aby si sama o sobě, sama za sebe, bez toho muže, mohla projít určitou svou vlastní zkušenost a tak vnitřně se víc posílit, v sobě se ukotvit, uvolnit a ze svých vlastních zdrojů přispět k tomu, aby si byla spokojená v souladu s tím, co cítíš. A to pak ovlivňuje pozitivně i naše vztahy, nejenom s partnerem, ale i s dalšími lidmi. Tak to si dokážu představit, že je ještě výborná podpora pro ženu, pokud si tyhle semináře se mnou ještě neprošla. Začínám tuhle triádu opět v únoru, ale lze vstoupit do jednoho z těch tří, anebo do všech najednou a do konce ledna.
a tam mám i zvýhodněnou cenu, ať už na ten první z kurzu, anebo na celou triádu. Tak já doufám, že tohle bylo inspirující nejenom pro tazatelku, ale i pro ostatní. Z mého pohledu je nesmírně důležité porozumět té dynamice toho, jak se často v životě uzavíráme, ve vztazích uzavíráme, jak tlumíme svoje prožívání, protože se chceme vyhnout bolesti. Ale je to běh na krátkou trať a my platíme daň ve formě odstupu a odcizení. A to nás taky nebaví. A když se znovu chceme zblížit, znovu chceme navázat ten kontakt, ať už je to s partnerem, anebo s jakoukoliv další blízkou osobou v našem životě, tak ta cesta k blízkosti a lásce vede zpravidla přes údolí anebo nějaké údolíčko slz, které jsou ve výsledku obrovsky očistné a úlevné. A já vám moc přeju, abyste ve svých vztazích mohli prožívat hodně radosti, hodně lásky, hodně blízkosti, hodně vzájemné podpory a abyste si svůj život užívali plnými doušky. Mějte se moc krásně, pokud budete chtít, budu moc ráda, když se o tohle video podělíte a budete ho sdílet, aby se o něm dozvěděli i další lidé. A mnoho inspirace najdete na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková, kde se i můžete přihlásit k odběru a kam pravidelně přidávám odpovědi na vaše otázky i další videa. Také na mém webu denisapalečková.cz najdete mnoho zdrojů, kromě placených online a offline programů. Jsou to i zdroje zdarma, například 3 klíče pro naplněný vztah nebo zbližovací karty pro hezké chvíle, nejenom s partnerem, ale i třeba dalšími členy rodiny a přáteli a mnoho dalšího. Takže se můžete podívat a prozkoumat. Mějte se krásně a těším se opět na viděnou.